Dobrý den, mé jméno je Veronika Šindelářová a vítám vás, diváky O2 TV Sport a Orange Sport u dalšího dílu Cvičíme s Veronikou. Dnes je tu se mnou profesionální tenisový hráč Roman Jebavý. Ahoj. Ahoj. A hokejová reportérka O2 TV Sport Tereza Kubíčková. Ahoj, Terez. Ahoj, dobrý den. Terezo, v průběhu karantény, jak jsi na tom s kondicí? No, já nejen v průběhu karantény, ale ani v průběhu celého roku se přiznám, že se tomu nějak úplně pravidelně nevěnuju, ale samozřejmě se snažím, když je čas na sobě pracovat. Teď během karantény je ta výhoda, že jsme častěji doma, takže podle různých aplikací na telefonu cvičím. No a kromě toho mám doma 4letého syna, takže běháním za ním si tu kondici výrazně zlepšuju. A myslíš, že zlepšíš kondici i dnešním cvičením? Já doufám, že nejenom sama sobě, ale taky našim divákům. Já doufám taky, že zlepšíte svou kondici i dnešním cvičením a pojďme rovnou na to. Před námi jsou 3 základní cviky na rozcvičení a rozhýbání celého těla. Pojďme tedy rovnou na ni. S výdechem zvedám kolena, začneme pomalejším tempem. Přidáme paže do pohybu a přejdeme rovnou do skippingu. Opět vytáhnu kolena nahoru, tempo si volíte sami. Snažím se zapojit opět paže do pohybu. Zbytečně tělo nezaklánět. Pojďme ještě. 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2 a uvolni. Stoj rozkročný, výchozí základní poloha, ramena opět dole, jdu do výpadu, šikmo vzad, přes úroveň té stojné nohy. Můžete zapojit paže do pohybu, po případě je nechat bok či píl. Opět výpad vzad, nádech, s výdechem nahoru. Opět zbytečně nezakláním a ta váha těla zůstává na středu. Ještě 4, 3, 2 a přejdu rovnou do tempa. Pokud zvládáte, tak poskokem vystřídám nohy a vytáhnu paži do dálky ke špičce. Ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a povolím. My ještě jednou. Zopakujem ty 2 základní cviky, kdy vytáhnu koleno nahoru, přejdu rovnou do skippingu, tempo si opět volíte sami, pojďme ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a povolím. Nech se uvolním nohy, vydýchám, opět stoj rozkročný, výchozí poloha, výpad šikmo vzad, přidám pravá, levá. Snažím se tolik nepředklánit. Udržet pevný střed. Opět zahříváme tu spodní část těla. Přejdeme pomalu do poskoku. Zapojím paže do pohybu. Vytáhnu ke špičce. Perfektně ještě 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2 a povolí. Nohy zůstávají od sebe, víc jak šíře vašich boků, jenom rozhýbu, udržím chodidla na zemi, přidám pravá, levá, zkusím se vytáhnout k jedné a ke druhé straně, ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a povolí. Pokračujeme v posilovací části. Pojďme dolů na zem. Dlaně, ramena nad sebou. Vycházím opět ze vzporu. Pokrčím v koleno. S výdechem se snažím vytáhnout jednu nohu do dálky. Balancuji. Natočím boky. Z hůru ke stropu. Opět přetočím. Vrátím zpět. Výdech. A nádech. Opět vytáhnu nohu do dálky a zpátky. Opět vnímáte kor. Výdech a nádech. Cvičení by mělo být plynulé. Snažte se klidně pootočit boky směrem vzhůru ke stropu. Opět výdech, nádech, výdech, nádech. Naposledy
Vydechnu a povolím. Pojďme do polohy. Podporu ale bokem. Jednodušší varianta, kolena na zemi. Boky nahoře. Vytáhnu jednu nohu vpřed, vrátím zpět, boky nahoru. Opět jedna noha vpřed, vrátím, vytáhnu boky. Pokud budete chtít, můžete přidat na té složitější variantě. Takže zůstáváte v podporu, špičky, chodidla opřená o zem. Opět noha vpřed, vrátím, vytáhnu boky nahoru. Takže se udržet loket, rameno nad sebou. Pohledem směřuji před sebe, opět vytáhnu, vrátím, boky nahoru, ještě naposledy vytáhnu, vrátím, boky nahoru. Vystřídáme stranu druhou, volíte si svoji vlastní obtížnost, můžete začít v kleku, loket, rameno nad sebou, opět vytáhnu nohu, vrátím zpět a boky nahoru. Opět výdech, nádech. Pokud je to jednoduché, opět přidáte oporu o chodidla. Výdech, nádech. Noha vpřed, vrátím, vydechnu, vrátím zpět. Výdech, nádech, boky nahoru. Ještě jednou. A naposledy. Před, zpátky, vytáhnu boky nahoru. Doufám, že jste zahřátí. Pokračujeme dále na přední stranu stehen cvičení. Pojďme do podřepu, jižděmi vzad. Aktivní střed těla, paže buď sevnuté před sebou, po případě v kýl lokty udržím od hlavy, do kleku, postupně dolů, opět do podřepu, srovnám zády. Dolů, dol, opět nahoru, nahoru. Neprohýbám bedre, rameno zatahují do zádu, lokty od hlavy. 4, 3, 2, perfektní, 1, povolím, přidám strany, dolů, dolů, opět nahoru, nahoru. Zůstávám pořád v té nižší pozici, snažím se nezadržovat dech, pravidelně prodýchávat. Ještě naposledy, poslední opakování před vámi. A uvolním. Pojďme na předposlední cvik této série. Jdeme dolů na zem. Leh na zádech. Paže do upažení. Obě dvě nohy nahoru ke stropu. S výdechem spouštím. Nohy stranou. Vrátím zpět. Opět stranou. A zpět. Snažím se nohy zastavit těsně nad zemí. A co nejvíc rozložit záda. A hlavně udržet záda na podložce. Opět dolů, vracím zpátky. Pokud je cvičení jednoduché, více dopínáte nohy a předáváte tím na obtížnosti. Dobře. Ještě jedno opakování. A povolím. Chodidla na zem, paže v kýl. Záda přetisknutá k podložce. S výdechem pohyb nahoru. S nádechem zpátky. Zapojuju přímý břišní sval, výdech, nádech. Lokty od hlavy, hlava leží volně na rukách. Snažím se jít plynule nahoru, plynule dolů. Výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Přidáme na obtížnosti. Po dvou dobách nahoru, vydechnu, dolů dvě doby, nádech. Dvě, nahoru. A dvě dolů. Se pohyb paží je plynulý a nešvihám. Opět výdech, zatlačím záda do podložky. Raz, dva, dolů, dva. Hop, dva, dolů, dva. Naposledy, dva, dolů. Přidávám na obtížnosti, jdeme 4 počítací doby nahoru. A přes kulatá záda obratel po obratli dolů. Opět vytahuju klidně paže vpřed, ale snažím se nešvihat a postupně dolů. Pokud nebude až nahoru, tak se snažím odlepit alespoň lopatky od země.
Opět 4 doby. 3, 2, ano. 4, 3, 2, hop. Dolů, dolů, dolů. Uvolň. Ještě dvakrát. 4, 3, 2. Dolů, dobře. 4, 3, 2. Nahoru. 4, 3, 2. A opět postupně obratel po obratli. Roluju páteř dolů. A povolím. Já doufám, že jste si s námi zacvičili a budu se těšit i na další díl příště.